先来一个功夫了，够了。Do toho, a teďka, jeden, jeden, jeden. Hele, točně, koukáš na YouTube. Hele, mě na pásce nemáš, tak je toč, kurva. Koukáš na YouTube. Tady dětka, trošku toč, no. Dobro. No. Tak se koukněte pak na YouTube, jo, budete tam. Jo, jasný. YouTube to jistí. To bude, no. Beru to. Ne. Jardo, Jardo, nenatáčej to. Pak se koukněte na YouTube, jo? Jo, jo. Koukáš na YouTube, co? YouTube jiné video. Já si nedám. Tam je hovno vidět. Tam jsou 20 letníků. Tam je hovno vidět. Nazar, Bobši. Ale Bobši, koukáš na YouTube? To jo. Tak tam budeš, no. To bude asi docela zaujímavé. Tak nám něco řekni, ty nášky. Ty jo!